Jakub Matoušek přišel do Pardubic na hostování z olomoucké Sigmy před začátkem této sezóny. Právě 23-letý záložník se vám představí v naší rubrice Tři otázky pro. Fotbalu mě přivedli rodiče. Vlastně od zhruba 5-6 let hraju fotbal. Začínal jsem v Šumperku a poté jsem přestoupil v nějakých 11 letech do Sigmy Olomouc. Tam jsem byl zhruba do juniorky. Poté jsem šel na hostování první rok do druhé ligy do Vítkovic. A z Vítkovic jsem se vracel do Olomouce, ale v podstatě hnedka jsem mířil na hostování do Prostějova. Jak jsem se vrátil, tak jsem byl 2 roky v Sigmě Olomouc a teďka jsem tady v Pardubicích. V Pardubicích jsem od začátku sezóny, vlastně přišel jsem ani ne týden před soutěží. Město se mi líbí hrozně, i přítelkyni, jsme tu hrozně spokojeni. Je tu hodně parků, kam často chodíme. Než jsem sem kašel, tak kluci, co tady byli, vlastně moji machyti, Pavel Zivčák, Jirka Sláma, tak mi to doporučovali, protože se jim taky tady líbilo a říkali, že na to vzpomínají jenom dobře. Já si vždycky dávám taky menší cíle. Hrát co nejvíc, odehrát co nejvíc minut, co nejvíc pomoct týmu golama, asistencema. Ještě jeden cíl, co máme tady každý v Pardubicích, tak je vlastně ten týmový a to znamená umístit se co nejlíp v tabulce a přivést co nejvíc fanoušků na stadion.